Tak, tohle je dobrý. Čína chce zakázat nosit protičínské oblečení. Nikdo přesně neví, co to je. Tenhle ten taky na plavidle podobném kolotoči pro křečky chtěl přejít nebo přeplout Atlantik. Brzy ho zadržela policie. No doufám, že ho včas předají lékařům. Lekci jógy přerušil zásah policie, přivolali je občané, kteří si je spletli s rituální masovou vraždou. Tohle se mi zdá výborný. Ahoj, můžete mi poradit, jak prakticky probíhá odlet se společností Ryanair? Jakub, vztlakové klapky na 5, pojíždění po taxivej, povolení light up na dráhu, rozsvícení strobe lights, zhasnutí světel v kabině, povolení ke vzletu, výkon motoru na 95%, N1, V1, VR, to jsou ty rychlosti na runway, následuje rotace, positive clip, zasunutí podvozku, snížení tahu motoru a stoupání do letové hladiny. Díky, to by bylo všechno. Pane Odvárko, jste tady. Jste tady, já vás vidím, to mě těší.